Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild, tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. No a dneska tady máme další, řekněme, tutoriálovou epizodu pro začínající hráče. A řekneme si, nebo řekneme si pět věcí, které by ti mohly pomoct být lepším e, hráčem a lepším lovcem ve hře The Hunter Call of the Wild. Vydržte až do konce, protože dneska si na konci ulovíme dalšího diamanta. Já když jsem si tady tuto epizodu připravoval na mapě Silver Ridge Peak, což je mimochodem dobrá a vhodná mapa pro začínající hráče je jednoduchá, dobře se tady loví, plno otevřených prostorů, plno e, vodních ploch, takže pokud začínáš a uvazuješ, uvažuješ o nějaké jiné další mapě, tak určitě Silver Reach Peaks doporučuji. Tak já, když jsem si to tady připravoval, tak jsem našel nádherný stádo a uprostřed jednu parádní pětkovou trofej, no a tu si dneska samozřejmě na konci ulovíme. Než se do toho ale pustíme, tak mrkněte do popisku pod videem, kde najdete odkaz na discordový server kanálu Krobot, kde máme plno zajímavých návodů, tutoriálů, map a odkazů ke hře do Hunter Call of the Wild. Máme tam i obrovskou komunitu hráčů této hry, takže pokud byste potřebovali poradit nebo pokud byste hledali nějakého parťák do mulťáku, tak určitě přijďte k nám na discordový server kanálu Krobot. Za druhé, v popisku pod videem najdete odkazy na Steamový účty ke hře do Hunter Call of the Wild a to jak ode mě, tak od Aidama a od Joela. No a v popisku pod videem najdete odkazy i na moje tutoriálové videa ke hře do Hunter Call of the Wild a na další zajímavý videa, který by měl vidět každý hráč a začínající tuplem. Takže mrkněte do popisku pod videem, kde najdete plno zajímavých odkazů právě ke hře do Hunter Call of the Wild. Takže to je jenom tak na začátek. No a než se pustíme do těch pěti věcí, které by ti mohly pomoct být lepším hráčem, tak si řekneme pět věcí, které ti určitě nepomůžou být lepším hráčem. Takže pojďme na to. Pět věcí, které ti nepomůžou být lepším hráčem. Tak zaprvé je to lepší zbraň. Hele, když budeš mít lepší zbraň, tak neznamená, že budeš lepší hráč. OK, možná budeš přesněji střílet, možná budeš mít lepší průraznost a lepší expanzi, ale nebudeš lepší hráč. A když nebudeš, mít, nevě, nebudeš vědět, jak máš střílet, kdy máš střílet a odkud máš střílet, tak můžeš mít zlatou pušku a lepší lovec z tebe nebude. Za druhé, víc map. Hele, víc map z tebe taky lepšího hráče neudělá. Naopak, čím víc map, tím víc musíš mít těch informací. A pokud jsi začínající hráč, tak myslím si, že ty informace je zrovna to, co se ti v té hře nedostává. Takže víc map z tebe určitě lepšího hráče neudělá. Za třetí, víc diamantů z tebe lepšího hráče neudělá. Nebo lepšího lovce. To je jedno a to samý. Prostě to, že budeš mít pět diamantů nalovených na desáté úrovni nebo na dvacáté, OK, ale tím nezískáš žádný informace, žádný dovednosti. To prostě ti nepomůže být lepším hráčem. Víc Albínu a Strakáčů ti taky nepomůže být lepším hráčem. To, že budeš mít na desáté úrovni nalovených pět Albínů a pět Strakáčů, OK. Albín a Diamant, to by měla být odměna za to, že jsi dobrý hráč. Jo, prostě to je to, co chceš dokázat, chceš ho prostě ulovit. Jo, ale, ale na to musíš samozřejmě získat ty zkušenosti, musíš se tu hru naučit a to není hnedka. No a za páté, módy a cheaty z tebe určitě lepšího hráče nikdy neudělají. Možná ti to ulehčí, ale neudělají z tebe lepšího hráče. Pokud se chceš hru naučit, chceš ji prostě umět ovládat, budeš, musí, chceš vědět, kde, kdy, co máš lovit, tak k tomu ti žádný mod nepomůže. Takže to bylo pět věcí, které ti určitě nepomůžou. A teď si pojďme říct pět věcí, které ti pomůžou být lepším hráčem. Takže za prvé, jak už řekl Lenin, je potřeba lovit, lovit, lovit. Pokud nebudete lovit, tak nebudete lepším hráčem. Jo? To, co potřebuješ získat, tak jsou samozřejmě zkušenosti, dovednosti, informace a to získáš právě a hlavně tím lovením. Stejně jako já, já, když jsem začal hrát hru The Hunter Call of Wild, hele, ta hra je na začátku těžká a já jsem to hnedka po týdnu refundnul, vrátil jsem to, protože jsem řekl, že takovou blbost hrát nebudu. Pak jsem si to rozmyslel, po měsíci jsem se k tomu znovu vrátil a ihle, dneska mám 290 epizod tady na, uh, na YouTube a děláme tam s klukama opravský Discordový server. Hele, začátek je těžký, i pro mě to bylo těžký, netrefoval jsem to, kdybych se dneska podíval na svoje první tři epizody, tak se tomu směju. Ale OK, ale tak to je, tak to máme všichni. To znamená, je potřeba lovit, lovit, lovit a to ti hodně pomůže být lepším hráčem a lepším lovcem. Za druhé, určitě hraj jednu, dvě mapy. Neskákej mezi pěti nebo mezi šesti mapama. To ti prostě nepomůže být lepším hráčem. To ti akorát víc zamotá hlavu. Prostě vyber si nějakou jednu, dvě mapy na těch lov, ty si prostě hraj a určitě to bude lepší, budeš spokojnější a budeš cítit, že ti to jde líp a líp. Protože čím víc má, tím víc informací, tím musíš znát víc těch zón potřeb, tím musíš znát víc zvířat, musíš vědět, jak je střílet, čím je střílet, musíš mít víc zbraní. Pokud budeš hrát ještě mulťáky a mulťáky ne na své mapě, jo, když už chceš hrát mulťáky, tak je hraj na své mapě. Vem svoji mapu, pozvi kámoše do mulťáku, protože když budeš hrát cizí mapu, tak veškeré zóny potřeb, které tam objevíš a veškeré informace, které, ty v té mapě získáš, tak v té své vůbec nepoužiješ. Jo? Prostě nebudeš tam mít ty otevřený, nebudeš tam mít ty objevený zóny. to, když pozveš kámoše do své mapy do mulťáku, tak všechny zóny, které tam ten kámoš najde, tak ti zůstanou v té mapě. Takže určitě hrají jednu, dvě mapy a jestli hra, chceš hrát mulťáky, je, tak hraj na své mapě. Za třetí, co by ti mohlo pomoct být lepším hráčem, tak je proskoumávat a procházet tu svoji mapu. Jo, je potřeba znát tu mapu, musíš vědět, kde co hledat, kdy to hledat, jak to hledat, kudy chodí o zvířata, kde máš zóny potřeb, je dobrý si to projít, odkud by se ti líp střílelo, kde jsou dobrý místa na to si postavit stán, trojnožku a takhle, to je prostě dobrý, hele, takhle si to projít, podívat se na to, nestřílet hnedka z první, ale dát tomu nějaký klid, a opravdu si to pěkně projít tu mapu a ne jako projet na, na, tro, na čtyřkolce, ale prostě opravdu pěkně se to projít, podívat se a s rozmyslem potom na té své mapě střílet. A samozřejmě čím víc map budeš hrát, tím víc toho musíš projít a víc tím toho musíš prožišťovat. Takže tím se vracíme k tomu bodu číslo dvě a sice, že je dobrý hrát jednu, dvě mapy a neskákat mezi čtyřma nebo pěti mapama. Za čtvrté, co ti určitě pomůže být lepším hráčem tak je hledat si další informace. Prostě na internetu další tutoriály, mapy, návody, videa. To je dobrý sledovat, dívat se, jak, jak loví jiní, eh, podívat se, kde, kde lovit, jaké jsou zóny potřeb, eh, podívat se na to, jak loví ostatní, jaký používají zbraně. Okay, to všechno ti nějakým způsobem pomůže a když to budeš samozřejmě sledovat a koukat, tak ti to Pomůže určitě být lepším hráčem. Určitě spíš než uh, víc diamantů nebo víc nějakých halbínů. Jo, takže když například koukneš jak jsem říkal na začátku do popisku tohoto videa tak tam najdeš plno zajímavých odkazů ke hře do Hunter Call of the Wild. já když jsem začínal nebo plno hráčů kteří dneska už mají 60. úroveň a 2000 nahraných hodin tak když se začínali tak nic takového v češtině nebylo všechno to museli hledat někde na anglických bebech to, co dneska ti hráči mají, tak je, že je plno zajímavých a užitečných návodů a map a tutoriálů právě k češtině. Takže je dobrý hledat si ty informace a ty zdroje. No a za páté se vrátím k tomu prvnímu bodu a sice je potřeba lovit, lovit, lovit. Protože bez toho z vás nikdy lepší hráč nebude. Nic vám nepomůže být lepším hráčem, než to, že budete lovit. Že budete lovit, že budete proskoumávat, a že se budete, když to řeknu v úvozovkách, učit od těch ostatních. Takže za mě toto je pět věcí, které byste měli, které by vám mohly tak, které by vám mohli pomoct být lepším hráčem. Za prvé je potřeba lovit, za druhé určitě se vyplatí hrát jednu, dvě mapy, za třetí je dobrý si tu mapu pořádně projít a proskoumat, za čtvrté, za čtvrté dívat se na jiný videa, podívat se na tutoriály, podívat se na návody, no a za páté znovu je potřeba lovit, lovit, lovit. Toto jsou věci, které určitě vám pomůžou k tomu být lepším hráčem. Zapomeňte na nějaký diamanty, zapomeňte na nějaký albíny, na lepší zbraně nebo na nějaký módy a číty. To vám nepomůže být lepším hráčem. Jo? To vám prostě v ničem nepomůže, to vás v ničem nezdokonalí. Takže, to jen tak jako, abyste věděli, co by vám určitě mohlo pomoct. No a my se půjdeme podívat na toho diamanta. No, my jsme tady na Silveridge Peaks, jezero Sluneční sestry, a půjdeme lovit diamanta, a bude to ovce tlustorohá. Tak, já jsem tady byl na začátku, když jsem si připravoval tady tuto epizodu, a pěkně mě tady v tomto prostoru šlo stádo, a mezi nimi byla ta pětková. Už se mě tady schází znova to stádo, trošku jinak, než jsem si představoval. Já jsem udělal jednu věc, a sice byl jsem tady a vystřílel jsem ty pumy protože Puma a ta ovce tlustorohá mají úplně stejně zónu pití mezi 6. a 8. hodinou. Tady tyto ju mají momentálně tady na tom jezeře sluneční sestry mezi 63800. Takže když tady budu mít ty Pumy, tak oni by mě vyplašili. Já jsem je vystřílel, takže by tady neměly být ty, tak by tady ty Pumy neměly být, ale nevidím tady zatím teda tu diamantěčku, nebo tu pětkovou. Jo, zatím ju tady nevidím. Zkázil jsem tam hezky, jak šváby na pivo jasně, ty se vracíš. Hele, musí tady někde být, jako, jo. Chce to jenom počkat, co tady máme? Samice, samec, dvojkový, OK. Jo, počkej, a ona je tady. Výborný, 132 až 160 kg, 146 až 167, hodnocení trofeje na 247 metrů. No ale to je krasavice. Tak to je sakra krasavice. Tak, takže OK. Takže minule mě šli trošku někde jinde. Já už jsem to říkal už i v té, té minulé epizodě, že tady někde bude, jsem jako věděl. Jo? Já jsem mu tady viděl, že jsem šel na jisto. Jenom jsem vyviděl přesně, kde bude. Čas je jasný, oblast je taky jasná, přesné místo je potřeba vždycky potom zjistit. No a toto vypadá hodně zajímavě. Toto vypadá hodně, hodně zajímavě. Jenom teďka se musím rozhodnout, jestli ju trefím Spíš na blízko, což by bylo 200 metrů. Dokážu se přiblížit na 200? Hmm, nedokážu, například mě potom ztratí za tím stromem. Jako vítr mě jde dobře, takže bude lepší možná jít trošku dozadu a střílet spíš s nástřelem 300 metrů. No, hele, asi jo. Asi jo já si docela věřím, myslím si, že by to neměl být problém. No a co? a zhasla v ohni. Tak to byla rána, jak zdělal, úplně přesně mířená, super, no tak to je, to je špička, to je fakt špica totok. To je špica, no paráda, takže pojďme si to potvrdit a jak jsem říkal, hele, uh, já jsem tady vlastně byl, viděl jsem ji na začátku, když jsem, přitač, když jsem si jako připravoval tu epizodu, já si to vždycky tak projdu, podívám se, kde mám nějaký, uh, kde mám nějaký sedmičky, třeba když dělám ty pomy, tak kde mám nějaký sedmičky, kde mám nějaký mýtický, samce, samice, a potom samozřejmě se mě to líbí jako dělá, chodí. No a tady jsem viděl právě ty ovce tlustrohý a tu pětkovou, takže jak, tak jak minule jsem šel pro toho rysa do té oblasti na jisto, tak i teďka jsem se sem vlastně vrátil až později, protože jsem tady tu ovci viděl a viděl jsem, že tady někde bude. Ono to samozřejmě není vždycky úplně hnedka a třeba si budeš muset jednou dvakrát vrátit čas, aby se tam tak nějak dobře objevil, ale když se to nepovede, a i kdyby se to třeba na dvakrát, na třikrát nepovedlo, tak furt je ale jistota, že tam na té mapě je a že tam v tom daném místě je. Akorát je potom potřeba si to třeba odejít, obejít a podívat se jako z jiné strany, z jiného úhlu, v jiných souvislostech a pak se to třeba objeví. Tak, hele, kde ho máme? Toho štika? Čerta starýho, doufám, že mě... Vždycky, vždy, když trefím takovou trofej, tak mám potom strach, aby mě nespadla hra. Já ani nemám tak strach, že bych ho netrefil, ale spíš, aby mě potom nespadla hra. Ne, že by mě teda tak často padalo, jo, to zase kecám, jo, ale, ale... už se mě to jednou stalo, jednou jsem, a to bylo na muťáku, ulovil toho melanistického a, a než jsem ho potvrdil, tak mě spadla hra. No, hele, vypadá moc pěkně, vypadá moc pěkně, takže... No a tam si pěkně, jo, tebe si tam pěkně vyfotím, Jasný, Rafana. No a pojďme potvrzovat. No a je to diamant 166,7 na 254 metrů. Ale pěkný člověče. M1 Ivaněc. No, hlavně si ho nesmím teda zapomenout vypreparovat, tak jak minule toho Rysa. Jo, to, <laughs> to byl celkem jako prušvík. No a průšvih, ono se to samozřejmě nakonec vyřešilo. Jo, to jako není zase žádný problém, ale je lepší si to je lepší si to hnedka vypreparovat. No a hele, diamant jak vyšitej. No, hele, to se jako povedlo. Víš co, to mám radost. A je to taková odměna za to, uh, za to hraní a za to lovení tady. Tady je nějaká zóna, ne? Vypadalo to jako zóna. Co máme tady? Ale nekecej, trojka stře ve střehu. Tak podělka, tebe ještě dáme. Pojď ještě. No ta zasla vohni. To vypadá... To vypadá hodně nadějně, to by mohlo být i srdce na komoru. Jak říkáme, milovci, to by mohlo být na komoru, no, a by to by samozřejmě jako moc pěkná tečka za tou dnešní epizodou. Ale tam běží ještě nějaký nahoře, ale na ty já už kašlu. Přece jenom už mě to srdce celkem rumpluje, takže to by asi nedalo, nedělalo jako dobrotu. Tady tento lov, nebo tady to střílení, zase dobrý ty a, náboje trošku šetřit, tak, pojďme potvrzovat ovce tlustorohá, no a jak se to dostala holka? No a jak jsem říkal, hele, srdce jak vyšitý, ta je na komoru. A je to zlatěčka, nekecej, 137 metrů. Hele, super. Tak já myslím si, jak jsem říkal, na závěr té dnešní epizody je to pěkná tečka. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a budu se těšit u nějaké další epizody ze hry The Hunter Call of the World, tady na kanále Krobot. Mějte se fajn a lowu zdar.